Ahoj, moji milí studenti češtiny. Minule jsme si udělali takový komplexní přehled všech pádů, tak pokud jste neviděli to minulé video, tak se na něj určitě podívejte, odkaz dám níže do description. Řekli jsme si, že v češtině je 7 pádů a v následujících videích se budeme věnovat každému zvlášť a trochu víc do hloubky. V dnešním videu se podíváme na první pád, což je nominativ. Řekneme si, kdy se používá, jaké má koncovky a na co si dát pozor, když se s ním setkáme. A na závěr bude kvíz, kde si vyzkoušíte, jestli dokážete nominativ poznat v praktickém použití. Tak jdeme na to. Nominativ je asi ze všech pádů ten nejméně obtížný. No a možná proto ho studenti trochu podceňují. Nejjednodušší je protože ta koncovka je vždycky stejná jako základní tvar slova. Tedy jak to vidíte ve slovníku. Například slovo zahrada. Slovo zahrada je v nominativu a úplně stejně ho najdete ve slovníku, když se podíváte na význam slova garden. Na nominativ se ptáme otázkou kdo nebo co. Kdo je to? To je Petr. Co je to? To je zahrada. Nominativ se používá, když chceme něco popsat, například naše zahrada je velmi krásná. Taky se používá, když chceme na něco ukázat. To je naše zahrada. To je moje tričko. Nebo třeba, když se zeptáte, jak se něco řekne česky. Jak se řekne česky garden? Česky garden se řekne zahrada. A je to v nominativu. No a další příklad nominativu, už trochu obtížnější, jsou přirovnání. Třeba když chceme porovnat dvě věci, která je větší, například náš dům je větší než sousedův dům. Tak obě dvě ty slova jsou v nominativu. Náš dům i sousedův dům. Nebo například Brno je mnohem menší město než Praha. Pokud popisujeme něco nebo někoho, tak taky jako tu charakteristiku tak použijeme nominativ. Například Petr je dobrý učitel. Petr i učitel jsou v nominativu. Nebo třeba můj bratr je pěkné číslo. To znamená, že je pěkný rošťák. Tak taky číslo i bratr jsou v nominativu. Tak teď pozor, důležitá věc. Je docela snadné si splést nominativ se čtvrtým pádem, s akuzativem. Tam se totiž taky ptáme otázkou co. Stejně jako v nominativu. Například, dívám se v televizi na sport. Na co se dívám? Na sport. Je to stejná otázka a dokonce stejná koncovka. Ale je to akuzativ. Teď se možná ptáte, ale proč by mě to mělo zajímat? Když je tam stejná koncovka, tak je to jedno. Jenomže ona je stejná koncovka jenom v mužském rodě. Sport. Ale když tam dám ženský rod, například dívám se v televizi na pohádku, tak už je tam ta koncovka jiná. No jak teda ty dva pády od sebe poznáme? Důležité je, kdo nebo co je v té větě hlavní aktér. Tedy takzvaný
podmět nebo subject. Pokud se jedná o hlavního aktéra, o podmět, potom je to nominativ a pokud ne, je to akuzativ. Když se vrátím k našemu příkladu, Petr se dívá v televizi na sport, tak hlavní aktér je Petr. A na co se dívá, je předmět, na sport a proto je sport v akuzativu. Tak, než půjdeme na kvíz, pojďme si to rychle zopakovat. Nominativ používáme pro takzvaného toho hlavního aktéra ve větě, což je tedy podmět. A používáme ho například, když chceme na něco ukázat. To je naše zahrada. Nebo když chceme něco popsat, sousedova zahrada je velká a krásná. Nebo také při porovnávání naše zahrada je menší než sousedova zahrada, anebo při nějaké charakteristice. Petr je učitel češtiny. Teď pojďme na kvíz. Uvidíte 5 vět a musíte poznat, která slova jsou v nominativu. První věta. Petr se dívá v televizi na fotbal. V nominativu je za A Petr, za B televize, za C fotbal. No výborně, správně je za A Petr. Druhá věta. Náš obývací pokoj je větší než naše ložnice. Tak v nominativu je za A obývací pokoj, za B naše ložnice, za C obě možnosti. Co myslíte? Pokud jste řekli za C obě možnosti, tak máte pravdu. Tak třetí věta. Jana má ráda svůj rodný jazyk. V nominativu je za A Jana, za B jazyk, za C obě možnosti. Tak doufám, že jste se nenechali nachytat, je to pouze za A Jana. Čtvrtá věta. Jeho dcera už je velká holka. Tak zase pojďme si říct, co je v nominativu. Za A dcera, za B holka, za C obě možnosti. A tentokrát jsou to opravdu obě možnosti výše. Super. No a poslední, pátá věta. Jana se chce stát učitelkou češtiny stejně jako Petr. Tak v nominativu je za A Jana a Petr, za B pouze Jana, no a za C Jana, Petr a učitelka češtiny. Co myslíte? A je to za A Jana a Petr. Super, určitě jste to měli všechno dobře. Než se rozloučíme, tak pro ty nejmotivovanější z vás, kdo chcete se svou češtinou opravdu pohnout, tak jsem otevřel soukromou skupinu na Discord. Budu tam dávat další věci, budu odpovídat na vaše dotazy a můžete se tam navzájem podporovat. No, bude to strašně super. Tak neváhejte a přidejte se. Je to úplně zdarma a link je dole v descriptions. Tak se uvidíme na Discordu a nebo v dalším videu. Ahoj!